požadujícího. Jsou taková, jaký byl celý jeho život. Prostá, zbožná, někdy také nenávistná a pyšná. Na rychlých nohou život utíká a v konci jeho skládáme počet ze svých činů. Žádný lidský život není dokonalý. Žádné lidské dílo by nebylo ničím bez božího přispění, bez požehnání. Kam vede lidský život? Vede k Bohu. V hodině smrti v jeho ruce vracíme své radosti i žaly. On je svědkem a soudcem nejspravedlivější. Boží syn své poslání na tomto pozemském světě bez zbytku naplnil. A tak právě on může z kříže vydechnout slova poslední. V ruce tvé, Otče, poroučím ducha svého. Opona chrámová se roztrhla vedví od svrchu až dolů. Země se třásla, skály pukaly. Hroby se otvíraly a vstala těla mnohých zesnulých svědců. A tehdy centurio a ti, kteří s ním hlídali Ježíše, vidouce zemětřesení a to, co se dálo, velmi se báli a řekli: jistě to byl Syn Boží. A když byl večer, přišel Josef z Arimatie, jenž byl tajným učeníkem Ježíšovým, směle vešel k Pilátovi a prosil za Ježíšovo tělo. Pilát se podivil, že jest Ježíš již mrtev, a povolav centuriona otázal se ho: dávno-li umřel? A zvěděv to od něho, dal tělo Josefovi. A on Ježíšovo tělo sňal. Na místě, kde byl ukřižován, byla zahrada. A v zahradě nový hrob, v němž nebyl nikdo pohřben. Protože byl blízko a poněvadž začínala sobota, položili do něho Ježíše a k hrobovým dveřím přivalili veliký kámen. A ženy, které přišly za Ježíšem z Galileje, pohleděli na hrob a na to, jak byl pohřbíván. Druhého dne, který byl po Velkém pátku, sešli se před ním kněží a farizeové,
radili se a odebrali k Pilátovi. Řekli mu: Pane, rozkaž, aby byl jeho hrob hlídán, aby snad nepřišli v noci jeho učedníci, neukradli ho a neřekli lidu: vstal z mrtvých. Pilát jim odpověděl: vezměte stráž, jděte a hlídejte, jak rozumíte. Obsadili tedy hrob strážními a kámen zapečetili. Ale nastalo opět velké zemětřesení a anděl Páně sestoupil z nebe a přistoupiv, odvalil od dveří kámen a posadil se na něm. Hrůzou z něho se strážní rozutekli a zděsili se a utekli do města. Když minula sobota, šla Marie Magdalská ráno ještě za tmy k hrobu. I uzřela kámen odvalený. Stála před hrobem a plakala. Plačíc naklonila se dovnitř a uzřela dva anděli v bílém rouše, jednoho sedícího u hlavy, druhého u nohou, tam, kde bylo položeno Ježíšovo tělo. A andělé jí pravili: ženo, proč pláčeš? A ona odpověděla: vzali Pána mého a nevím, kam ho položil. Když to dořekla, obrátila se zpět a uzřela stojícího tam Ježíše. Ale že je to Ježíš, nevěděla. I řekl jí Ježíš: Maria. Obrátila se k němu a zvolala: Raboni. A to znamená mistře. Pravil jí Ježíš: nedotýkej se mne, neboť jsem ještě nevstoupil ke svému Otci. Ale jdi k mým bratřím a pověz jim, že vstupují k Otci svému a k Otci vašemu a k Bohu svému a k Bohu vašemu. Maria pak odešla k učedníkům a zvěstovala jim, že viděla Pána a co mu pověděl.
učedníků do městečka, vzdáleného od Jeruzaléma asi 2 hodiny chůze, jehož jméno jest Emaus. I stalo se, že když spolu rozmlouvali o všech těch věcech, které se přihodily, že Ježíš přiblíživ se šel s nimi, ale na jejich očích ležela ruka, aby ho nepoznali. I řekli jim, o jakých věcech to cestou spolu rozmlouváte a proč jste tak smutní? Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, Pane, jsi jediný z příchozích do Jeruzaléma, který ještě nevíš, co se tam v těchto dnech stalo. Otázal se jich Ježíš, a co se stalo? A oni mu vše vypověděli. Potom, když seděli za stolem, vzal Ježíš chléb, dobrořečil a láma je podával jim. A tehdy se otevřely jejich oči a poznali. Když se muži navrátili do Jeruzaléma, pověděli o tom ostatním učedníkům. Ježíš pak vyvedl apoštoly z Jeruzaléma do Betánie a požehnal jim. Stalo se pak, že když jim požehnal,
vystoupil k oblakům na nebesa, aby usedl po pravici Boží. Apoštolové se poklonili v úžasu. A když pohlédli do oblaku, v němž Ježíš Kristus zmizel, ukázali se jim dva bělostní andělé a řekli: Ježíš Kristus vstoupil na nebesa a usedne po pravici Boží. Jednoho dne však sestoupí na zem, aby soudil lid. Ježíši, žiješ vedle nás, žiješ v nás a víš, jak veliká je potřeba tvého pohledu i tvého slova. Víš dobře, že jediný tvůj pohled může obrátit naše duše a že tvůj hlas nás může vyprostit ze zlých let. Budeme tě očekávat každý den, přestože jsme tak nehodní, ale věř, že všechna láska, kterou dobudeme z našich spustošených srdcí, bude pro tebe.
gentes, laudetur